Přistoupíme k bodu číslo 8, to je bod číslo 8. Já. Není prodej pozemků. Schválení účetní závěrky a hospodářského výsledku obce Kostelec u Holešova za rok 2016. Projednání závěrečného účtu svazku obcí pro hospodaření s odpady za rok 2016. Tady bych vám chtěl říci, že 16. června tohoto roku se uskutečnila členská schůze svazku obcí pro hospodaření s odpady. Proběhlo to v Osíčku jako tradičně. Na této schůzi byl projednán a schválen závěrečný účet svazku obcí pro hospodaření odpady s odpady Bystřice pod Hostinem za rok 2016. Povinností všech obcí, které jsou v tomto svazku, je projednat tento závěrečný účet na zastupitelstvu obce s tím, že vlastně zastupitelstvo s tím bylo seznámeno a bere tento závěrečný účet svazku obcí na vědomí. Počkáme na paní místostarostku, ona se hned vrátí, dělečku, ať můžeme hlasovat kompletní. Tak máte k tomu nějaký komentář, nebo stačí samozřejmě domácí s tomu, protože asi možná ne všichni tomu úplně komentář. To je svazek obcí, myslíte, jo? Není k tomu žádný komentář, že bychom... Takže bych požádal o přečtení návrhu na usnesení k bodu číslo 8. Nebo? Já, samozřejmě, děkujeme. To je zvíčka. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova bere na vědomí projednání závěrečného účtu svazku obcí pro hospodaření s odpady v Bystřici pod Hostýnem za rok 2016. Tak, kdo souhlasíte s takto navrženým usnesením, zvedněte ruku. Tak, všech 13, děkuji.